Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijete, protože budeme vrstvit, budeme si hrát s módou a k tomu všemu nám pomůže holandská značka Kira, která tento podzim startuje naplno v La Gabriela a já myslím, že se vám bude moc líbit, protože návrhářky, které jsou to duo, které je za Kirou, tak je neuvěřitelné. Dbají na střihy, dbají na materiály, no a dbají na rozdílnost, jinakost, prostě uvidíte. Každá z vás si vybere, ať už milujete tmavé barvy, nebo světlé barvy. Jistě slyšeli mnoho o tom, jak vrstvit, jak pracovat s těmi vrstvami a co vlastně vrstvit, ale v realitě na ulicích to vidíme velmi, velmi málo. Proto jsme využili značku Kira, která startuje teď na podzim, k tomu, abychom vám ukázali blíže to, jak to vnímáme my v La Gabriela a jak to vnímá právě Nicole a Barbara, která stojí za značkou Kira. Mně se moc líbí jejich motto, ráda bych to tady zmínila, protože je to od srdíčka a oni říkají, že mají rádi pohled na to, jak vám to sluší. Ano, já miluju pohled na to, jak vám to sluší. Bohužel v tom e-shopu to není úplně tak, někdy posíláte fotky, my z toho máme velkou radost, když nám pošlete fotky, jak vám to sluší. Buď teda na www.lagabriela.cz najdete kousky značky Kira, a nebo zítra přímo na prodejně na Ostrožné 38 v Opavě vás rádi přivítáme Gabriela a Jana společně. A teď pojďme na to vrstvení. Základ. Základ tvoří vždycky nějaký kousek, ať už je to bílá košile, nebo třeba něco, co je více na tělo, jako vidíte teď, roláček. Znáte od Beaty Heyman síčoviny, tak toto je hodně podobné síčovině. Ale vy jste si volali po tom, že to chcete v barvičkách a já jsem neskutečně ráda, že vlastně některá z těch firm to vyslyšela. A začínáme teda s růžovou, ale můžete se vsadit, že uvidíte tento roláček i v tmavě modré a uvidíte ho i ve žluté. Takže komu nesluší třeba úplně tato pink nebo neví, co by si s ní počal, ani po tomto díle, což silně pochybuju, tak si může počkat ještě na další a další tyhle ty síčovinky, které vyjedou později. Co jste viděli ve videu, bylo jasné, je to tak jednoduché, vezmete prostě třeba jednoduše tuto mikinu, která má otevřený výstřih. Čím víc otevřený, třeba i do lodičky, tím lépe u těch vrstev a jednoduše oblečete právě přes tady ty síťovinky. Kouzlo je v tom, že ta barva je vlastně výrazná a vyletí ven. Můžete si vykasat rukáv, ukázat tu růžovou pink ještě takto a vlastně ona, tu čokoládovou, kterou mám teď na sobě, velmi, velmi osvěží. Tohle je kousek, který já osobně zbožňuju, protože to nahrazuje klasický kostým. Když se podíváte, jsou k tomu tepláčko kalhoty. Pružný materiál, velmi komfortní v pase, ale ten vzor si jistě vzpomenete. Takhle u nás lidově se tomu říká stromeček a patří mezi velmi, velmi klasické vzory, které
tady byly a budou, protože prostě je to ten základ v tom vzorování kostky, puntíky a tyhle ty geometrické vzory. Takže stromeček, ve kterém najdete kapku černé, kapku čokoládové a kapku šedé. Takže potom můžete kombinovat se všemi těmito barvami. A nebo jste milovnicí spíše světlejších tónů, tak tady máme potom takhle zelenou s krémovou. Opět vrchní díl, spodní díl dohromady. A teď si říkáte, no tam už se ta růžová úplně jako nehodí. Máte pravdu, tam už by byla přes čáru. Ale co tam můžeme dávat do téhleté mikiny, tak to vám představím právě teď. Je to plástron. Mnoho z vás kdysi znají tyhle ty vsadky, košilové vsadky, nevím, jak ještě jinak tomu říci, ale je to v podstatě jenom takhle jednoduchá část košile a vy si ji vsunete ať už do saka, pod svetry, anebo právě pod tady ty mikiny a necháte vyznít jenom vazačku a límeček ven. Takže to jsou ty fígle pro ženy třeba, které jsou nemají v té kanceláři třeba takovou zimu, aby si dávali klasickou košili a na to vrstvili teprve tu mikinu, nebo už toto jim přijde jakoby hodně teplé, no tak můžete vrstvit i tímhle rafinovaným způsobem. No a pojďme se teda podívat ještě na další část kolekce, se kterou mi pomohly Jana, kterou už znáte z videí. No a potom naše tajemná Alice, která se ne a ne ukázat. Takže dneska uvidíte novou kolegyňku, která u nás už je nějakou dobu, ale pořád se tady tomu videu nějak vyhýbala. Tak pojďme na to. Jsou kolekce vyráběny v malých sériích v Evropě. Kira je dokonale propracovaná kolekce napříč. A jak to myslím? Za mnou můžete vidět šátek, kdy vlastně Nicole a Barbara si vyhrají i s takovými detaily, jako jsou šátky ve stejném vzoru, jako je zbytek kolekce, třeba tato sukně. Nevím, jestli úplně vidíte, ale je to totožný vzor, jenom tady na hedvábí. Ženy, které milují ty věci jakoby hodně sladěné, tak teďka jásají, protože to je právě to, co nám možná chybí v těch obchodech, že teď je hodně tlak na kreativitu, že jo, každý jakoby si může vyjádřit svou osobnost po svém, je to super, ale pak, když chcete něco fakt sladit, tak běháte po všech obchodech a nemůžete sehnat to, co právě potřebujete. Takže tady mě to moc baví, protože vlastně ta čokoládová rozzáří krásně ten podzim, nemusí to být vždycky v té černé, takže základem tady v téhle kolekci je ta čokoládová a oživuje ji ta pink s oranžovou. Buď takto šátek, a nebo vteřinku vydržte, my tady máme úplně jakože úžasnou tašku, takže i tak to může vypadat podzim, nemusí být vždycky v tmavých barvách, může to být osvěžené o tyto prvky a zajímavé nové inovativní efekty. Co ještě Kira v doplňcích umí, to vám prostě musím ukázat, protože všichni z vás tam na druhé straně si žádali opasky.
Omlouvám se, prostě byl jich nedostatek, ale ty, které čekaly na nějaký hodně, hodně zajímavý, už mají třeba stihli tady tenhle ten obrácecí v té klasické verzi, tak tady je čokoláda s nýty. Já to takhle zase přiblížím. Čokoládový opasek z nýty. Velmi, velmi pěkně vypadá na tyto klasické, relativně klasické šaty. Proč říkám klasické? Ten střih je totiž slušivý, z pevného materiálu. Vrchní díl je úplný na tělo, krásné čtvrteční rukávy, všechno to sedí bezvadně a sukně je mírné áčko. Opět velmi, velmi jakoby padavý, těžší, hutný materiál, ale když tam potom dáte třeba tu kůži v podobě těch cvočků, tak dodáte jednoduchým šatům, které v té skříni můžete mít 10, 15 let. Prostě dokud se do nich vejdete, tak ty šaty v té skříni vám udělají službu. Právě tím, že je můžete různě dokombinovávat a hrát si s nimi. A jaké boty k těmto šatům nosit? Je nutné mít lodičku? Vůbec ne. Tenisky, kotníčkové boty, kozačky, no prostě všechno, na co si vzpomenete, všechno je teď dovoleno. A když jsme u jakoby kombinací, tak Kira má ještě něco navíc, co jsem teda zatím nepotkala u žádné firmy, a to jsou silonky. Silonky do barev přesně k té kolekci vždy najdete právě na našich stránkách www.lagabriela.cz a omezený počet je jasný, je zřejmý, ta gramáž je pevná, takže kdo ladí, nechce běhat po městě a chce to mít krásně vlastně zkombinované, tak určitě neváhejte, je tam velikost SMLXL, takže taková ta klasika podle výšky v podstatě. Proč to ukazuji? Protože tady je sukně, ke které prostě ty silonky zelené budou top. Stačí pak už jenom světlá bodka nebo i tmavá, je to o vás. A tady vidíte, že ta barevnost je dokonalá. Takže Kira nás nadchla pro kombinovatelnost, pro variabilitu nošení a pro velkoplošné vzory. Ona se úplně nevyžívá v nějakých jako kytičkách, romantických vzorech, ale je to spíš síla, ženskost a výraz. Je to Holandsko, takže holandské značky většinou mají trošičku takový silnější tah a mají tam ty kousky takové výraznější. A myslím si, že si ji zamilujete úplně stejně jako my. Děkuju, já vám děkuju, protože tady přišlo tolik zase e-mailů, já to říkám každý díl, ale já se nestačím divit, protože píšete, že se vám líbí, jak balíme, že se nám líbí to, co děláme. My vám moc krát děkujeme za ty zpětné vazby, protože určitě to znáte, ne každý den je jednoduchý, ne každý den se cítíte, že zvládnete všechno. A potom, když otevřete tu e-mailovou schránku a vidíte tam ty reakce,
tak máte pocit, že to má smysl. A já jsem ráda, že to prostě pro vás ten smysl má. Pro nás to má smysl určitě, když vidíme tyhle ty odezvy. Takže jestli se vám kolekce líbí, tak teď na www.lagabriela.cz najdete tyto kousky. Já vám poděkuji, na konci vydržte. Ano, tradičně jsme zařadili video, kde uvidíte tu kolekci takzvaně celou, od hlavy až k patě, nejenom takhle kousek mě. Takže uvidíte kolekci celou a příští čtvrtek opět na YouTube La Gabriela v 18.00 se uvidíme. Mějte se moc krásně.